5, 4, 3, 2, 1. Příběh dřevěného schodiště začíná v temném roce 1621 v den svatého Alojze. Tyto symboly nám připomínají krvavé divadlo, které se tady odehrávalo po bitvě na Bílé hoře. Za raního rozbřesku v pondělí 21. června 1621 v den letního slunovratu se chystal pražský Katian Mydlář k provozování svého krutého řemesla. Na vykonání rozsudku čekali postupně 3 páni, 7 rytířů a 17 příslušníků městského stavu. Ti hlupáci z nás udělají věčné mučedníky. A to se jim vrátí. Na dřevěném popravčím lešení, pokrytém černým suknem, byli připraveni Katovi pacholci a na popravu dohlíželi řeholníci z nedalekého špitálu Milosrdných bratří. Před řádem Milosrdných bratří byl na tomto území jiný špitálský řád, který ještě zakládal Arnošt z Pardubic a arcibiskup Jan Pražský. Milosrdní bratři, správně řád Jana z Boha, sem se dostal jako vojenský řád, kterým původně byl po Bílé hoře, tedy v roce 1620. Jan z Boha byl ten svatý, který měl na starost ochranu nemocnic, chudých, raněných, nemocných, ale i lékařů a obecně lékařského a zdravotnického personálu. Císař Ferdinand II. Tento klášterský špitál i kostel svatého Šimona a Judy tomuto řádu předal v roce 1620. Nutno říct, že se tady jmenuje nemocnice na Františku, ale řád františkánů tady nikdy nebyl, vždy to byl ten řád Milosrdných bratří. Tady to schodiště, dřevěné schodiště, má krutou historii. Dřevo pochází z popraviště 27 českých pánů. Řád Milosrdných bratří to dřevo dostal jako nějaký deputát za takzvané asistenční služby. Dnes by se asi dalo říct jako jistou první pomoc, i když sám si nedovedu představit, jak při popravách a při stětí tato první pomoc mohla fungovat. Další zajímavostí bylo, že tehdy na tom popravišti se setkali snad bývalí kolegové. Jednak pan profesor Jesenius a pak Kat Mydlář, který byl svým způsobem předtím posluchač medicíny.
Johannes Jesenius, de Magna Jesen. Toto schodiště také spojovalo po staletí vlastní špitál, který míval třeba jen 12 nebo 20 lůžek, s klášterem milosrdných bratří. V době morových epidemií a válečných tažení poskytoval špitál pomoc a útěchu. Morová rána, která v roce 1713 postihla Prahu, nevynechala ani milosrdné bratry. Mnoho z nich onemocnělo, ale jen zázrakem nikdo z nich nezemřel. Aby bylo zabráněno pokoutnímu léčení, vydala Marie Terezie v roce 1747 dekret, kterým zakazovala provozování lékařské praxe mimo špitál. Popravčí listina původně obsahovala 51 jmen odsouzených. Po žádostech o milost, přímluvách, intrikách, protekcích a podplácení bylo nakonec katem mydlářem popraveno 27 lidí. Na popravčí lešení vystupovali odsouzení podle své urozenosti, důstojenství a věku. Napřed páni, dále rytíři a nakonec měšťané. Hlavy 12 popravených byly vystaveny veřejnému posměchu na Mostecké věži. Po 10 letech byly hlavy sňaty a uloženy v týnském chrámu, odkud po roce zmizely. Dodnes se po nich marně pátrá. Katmidlář stupil během poprav 4 meče a požadoval za svou práci částku celkem 584 grošů míšeňských, z toho pro svou čelátku 20 kop a za úklid po popravě účtoval 60 kop. V tu dobu se prodával v Praze kůň za 10 kop grošů. Pečlivě vedený účet obsahoval částky za dřevo na popravčí lešení, hřebíky, provazy, černé sukno a další potřebný materiál. Tohoto dřevěného schodiště stával velký dřevěný kříž. Byl i na popravišti českých pánů. Na mnoha rytinách i kresbách je dobře patrný. Řád milosrdných bratří tento kříž dostal s tím, aby se modlil za tyto sťaté popravené české pány. Tomto schodišti se vždycky říkalo Miserere. Vychází to z názvu knihy Žalmů, kde každý verš začíná tímto slovem a mniši byli povinni se na každém schodu začít modlit tímto Miserere. Na konci schodiště pak pod křížem se pomodlili znova. Byla i první nemocnici univerzitní. Je to klášterní nemocnice. Byla tady provedena pravděpodobně pitva doktorem Jeseně. To se neví určitě. Ecce homo.
Člověka naplňuje hlubokou pokorou dokonalost tohoto nejdůmyslnějšího zázraku ve vesmíru. Dnes přistupujeme ke koruně lidského těla. Otevření hlavy a jejího největšího tajemství mozku. První bitvu zde provedl doktor Sebastian Christian Zeidler asi v 17. století. Mezi významné lékaře, kteří zde pracovali, mohu jmenovat primáře Jana Teobalda Helda, známého z literatury. Mezi jeho pacienty byl Josef Dobrovský, modrý abé. V roce 1847 tady byla provedena poprvé narkóza. Provedl řádový mnich tohoto řádu, Celestín Opic, který v tu dobu byl chirurgickým ranhojičem, tedy magister chirurgie, až později dostudoval lékařství. Asi si každý dovede představit, jaký význam v tu dobu narkóza měla, již při jen trochu složitějších chirurgických zákrocích. Zajímavostí této nemocnice je, že sálu v přízemí se tradičně říkalo podle skladby pacientů, třeba tam, kde leželi pacienti se souchotinami, tedy s tuberkulózou, se říkalo v Olšanech. Chirurgický sál, tedy převážně s chirurgickými pacienty, se tady nazýval v Jatkách a u zubařů nebo zubařů se tady říkalo nemilosrdně. Součástí klášterní nemocnice je i kostel Šimona a Judy, ve kterém koncertoval na varhany Mozart a Haydn. Za první světové války měly být varhany zabaveny a cínové píšťaly rozstaveny. Převor kláštera vzácný nástroj zachránil, když prokázal, že na tyto varhany hrál skladatel rakouské hymny Josef Haydn. Já sice po odpočinku již práhnu, však tato fortna děsně vábivá mne nevypustí více zaživa. Jen chvilku ještě na zvonec než sáhnu. Tak tady býval ten zvonec u fortny milosrdných, u fortny, o který píše Neruda. Byl to hlavní vstup do nemocnice na Františku, tehdy tedy nemocnice milosrdných bratří. Pokud si přečtete řecko-latinský nápis nahoře nad vchodem In charitate atque misericordia, to by se dalo přeložit asi tak, že dobročinnost je milosrdenství. Vchod do této nemocnice je historicky asi nejstarší zachovaná část této budovy. Dnes je to nemocnice na Františku a už jen název ulice připomíná dávnou její historii. Duha zvaná Veselka, co vyšla nad Staroměstským popravištěm, nebyla duhou smíření a věčného míru, jak bylo přáním krvavého Ferdinanda. Ale naopak, jen novým zášlehem vojny, zvané 30 leta. Hrdelní tresty byly vykonány. Krvavé divadlo popravy 27 českých pánů skončilo a nám už krutou minulost připomíná jen dlažba na Staroměstském náměstí a dřevěné schody, které už dnes nikam nevedou.